touha zorganizovat takový svatební veletrh, kde by návštěvníci mohli co nejlépe poznat vystavované služby a také poskytnout prostor k prezentaci menším podnikatelům, stála za vznikem putovní akce, která už navštívila několik jihomoravských měst. Začínali jsme v Mikulově, tam byly první dva ročníky, pak byly Valtice a teď jsme první rok tady v Lednici. Jaký je tu dneska program? Program je bohatý, od rána úplně plný. Jsou tady 4 svatební salony, které vystavují, společenské šaty i svatební šaty samozřejmě. Máme tady kapelu, kteří hrají a zpívají písničky od Adele, což je jako paráda. Saxofonista s pianem dohromady, takže živá hudba, cymbalová muzika tady byla. Vstupněli vinařství Vichard, který dával rady, jak vybírat vína na svatbu. Kosmetika, vizážistika, takže asi každý si najde to svoje. Krásné prostory multifunkčního centra v Lednici nabízely opravdu rozmanité možnosti, jak zpestřit svatební den. My máme v Lednici jednu unikovku, druhou máme přenosnou, takže dá se říct, kdekoliv můžeme ji spustit. Tady máme v jízdárnách v Lednici unikovou hru pro 2 až 6 hráčů. To je taková klasická unikovka, procházíte místnostma, řešíte rebusy, snažíte se dostat ven. A co my tady se snažíme předvést na tom svatebním veletrhu je naše novější, to je spíše taková vníková hra než uniková, kdy máme pirátské truhly a vy se snažíte v nich najít poklad. Je to obvyklé, že si vás objednávají lidi i na svatbu? No, na svatbě jsme zatím nebyli, ale doufáme, že tento rok se to teda podaří a že se to prolomí. I proto jsme tady, že jsme to chtěli poukázat na to, že by to šlo a že je to zajímavá forma zábavy. Já vím, že vy žijete v Portugalsku. Ovlivnilo to nějak vaši tvorbu šatů, třeba to řemeslo? Určitě, protože portugalská móda je více soustředěná na pláž, na bohou, na jiné typy šatů. Určitě mě to ovlivnilo, protože je to krásné, je tam opravdu pěkně a nás to motivuje. Nemáme tam tu škaredou zimu, tak pořád tvoříme. Jelikož v Čechách ještě se pořádně nevidí, furt jsou tady ty princezny a tím, že u nás my máme tu pláž, že sluníčko, tak dáváme víc důklad na tyly, na sukně, které tak pěkně vlají, na nevěsty, které se cítí sami sebou. Tady to můžeme přivést třeba na vinohrady, na tuto zónu, tak u nás jsou pláže a tady jsou vinohrady, pole a lidi se berou v těch zahradách, tak opravdu je to jiné. Nemusí tam být ty třpitivé šaty jako tyto, ale určitě si myslím, že víc, jako jsme měli na přehlídce. Hostům veletrhu jejich zážitek zpříjemnila kapela Adele Tribute, která do Lednice přijela z východních Čech. Na tomto veletrhu jsme rozhodně poprvé, jsme rádi za tu nabídku, že jsme mohli přijet. Jste tady strašně milí lidé, nádherné prostředí, jak jsem říkala, které milujeme, jako cyklisti, jako turisti, v létě, na podzim, zimě, kdykoliv. Jsme tu poprvé a doufám, že ne naposledy. Kolega teda říká, že dlouho nevěděl, s čím jako bych měla se nejlépe asi prezentovat a pár lidí říkalo, seš jí podobná, máš prostě všechno to, co ona, kolikrát někde i víc, anebo míň. Ne, zkrátka, že jsme takový podobný bytosti a ta hudba je úžasně silná. Hrozně se mi líbí, moc ráda to zpívám. Takže proto a byla bych opravdu velice ráda, kdyby Adele udělala tu novou desku, kterou už slibovala, tuším, že loni před Vánocemi měla být, není. Ráda bych nějaké nové písně.